Taito tě vítal hošho videa. Tentokrát spojíme neděl, ve kterém Maggie uteče. Mezi tím, co bude Marge chtít zabít Neda. Jak to dopadne, se podíváme. Jdeme na to. We learned the truth at 17, that love was meant for beauty queens. Miss Jižní Dakota, Miss Severní Karolina, Miss Indiana, Miss Aleška. Rodinko, odcházím, tak si hoďte do mikrovlnky pár nízkokalorických večeří. Já? Dneska večer jdu na konkurs. Je to muzikálová verze tramvaje do stanice Touha. Není to fantastický? Pokud jde o mě, vítězky jsou všechny. A za chvilku už vybereme první 40 uchazeček. Dovolte, abych vás seznámil s naší vzácnou porotou. Za salony krásy Rowena Čtvrtková, slavný fétonista Rudolf Česťák, naše šedá eminence doktor O. Plziak a pan Boswell, autor seznamu nejhůře oblečených osob. Pane Boswell, necháte nás vniknout do letošního seznamu? Vzkaz pro Goldie Hawnovou. Úbor faninky bych nenosil 47. Ten chlap je děsnej. Od střední školy jsem nehrála, tak jsem si myslela, že by to bylo fajn dostat se zase mezi lidi. To zní zajímavě. Víš, trávím celý dny sama s Maggie a někde mi přijde, jako bych vůbec neexistovala. To zní zajímavě. Je čas prozradit naše finalistky. Jako první Miss Montana. Ej, holka jako lux. Miss Jižní Karolina. Nic hezčího není. Miss Lever. Tak. Dobře jí tak. La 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 la. Marš, kroč se pro boha. Homre, konkurs mi začíná za půl. Hele, to je loňská vítězka Deborah Smallwoodová. Neskončíme panování jako americké královny krásy. A ráda bych si ještě jednou naposledy omluvila za své nešťastné poznámky v OSN. Maggie, nedělej randál. A kamže to přesně jdeš? Mám dneska konkurs na jednu hru. Tak to teda slyším prvně. Říkala jsem ti to několikrát. Je to muzikálová verze tramvaje. Promiň, Marš. Myslím, že kdybys mi to řekla, tak bych si to pamatoval. Já nejsem idiot. Myslela jsem, že jsem ti to říkala. Říkala to? Má pravdu, mami. Promiň. Matchball, Homere. Omlouvám se, Homere. To nic, nikdo není dokonalej. Springfieldské kulturní středisko. Míme, mamo, mume. Nazdárek, sousedko. Ahoj, Nede, neviděla jsem, že jsi herec. Jasňačka, drsňačka, v tramvaji jsem už dokonce jednou hrál. Hrál jsem Blanche Dubois-ovou. To patří k legraci v chlapecké škole. Ahoj, já jsem Llewelyn Sinclair. Během své kariéry jsem režíroval 3 hry a měl jsem 3 infarkty. Tak mě to bere. A teď plánuju 4. Asi jsem měla zvolit kurzy kaligrafie. Ale kašli na to, ten pan Takahashi je magor. Ticho! Pardon. Pracovat se mnou není zrovna jednoduché. Při režírování přichanuce smeknout jsem dohnal nejednoho člena souboru Slzám. Očekával jsem snad mnoho od žáků 4. třídy. Recenze, hra, která se líbila všem, mluví za všechno. Kdo dělá konkurs na roli Stanleye, svlékne si košili. Svlékněte si košili! Nezabil otršem mís! Šnel, šnel, šnel! Ne, vy byste měl cvičit. Bozi drazí! Když se ti tohle líbí, měl bys vidět můj zadek. Ty jsi můj Stanley. A jak rád. Co tomu říkáš? Stanley jak vyšitý. Stelo? Stelo? Nepřehlížej mě! Další! Nechceš přijít! Další! Někdo tu musí být! Další! Ah, děkuju vám za nic. Jímá mě hrůza! Copak vám dámy nedochází, že Blanche je křehká květinka, kterou tyranizuje neotesaný hlupák. Je konec. Klidně zbourejte scénu. Toto představení Jáčku, je... Tu roli jsem bohužel nedostala. Měl jsi pravdu, zájmy mimo rodinu jsou pitomost. Počkejte, moment. Přijdu za chvilku domů. Dobře, koupím krabici pečených kuřat, rohlíky, koláčky, čokoládovou zmrzlinku, no. Přestaň otravovat moji
Blanche! Oho! Název a záplatka epizody parodii hru Tramvaj do stanice Touha. Hrajou stárnoucí jižanskou krásku, kterou její surový švagr Stanley dovede k šílenství. Ty jo, máma je herečka. Teď abych se na ulici schovávala. Nejsou v té hře nějaký svetovaný roboti? Neřekla bych. Marto, neptej se hloupě. Nejsou v té hře na hotinky? Ne, Homre. Jmenuji se Helen Lovejoyová a budu hrát Stellu. Já jsem Apu, nasapám a Petilon a hraju Steve'a. Jmenuji se Otto a ve hře jsem Pablo. Lionel Hutz, advokát, jménem všech, kteří byli ze hry vyřazeni, podávám žalobu na režiséra této hry. Taky hraju Mitche. Jsem Marge Simpsonová, hraju Blanche. Upekla jsem všem máslové sušenky. A co? Chce si ještě někdo ukousnout trochu banality? Já bych rád. Stanley, ano. Ty pulzuješ zvířecím chtíčem. Popadneš Blanche a hrubě jí mrskneš na postel. Samorejžo. Oh. Sluší to, ale já moc nevidím. Prosím, má sestra má denní jesle. Pár týdů mi snad neublíží. Maggie je alergická na pasírované hrušky a před spáním má ráda láhev s mlékem. Láhev? Paní Simpsonová, víte, co říká mimino, když chňapá po flašce? Bombat! Říká sem pijavice. Naším cílem je vyvinout láhev bez láhve. To zní hrozně drsně. Paní Simpsonová, nechci se příliš vychvalovat, ale jsme jediné jesle ve městě, které nemají na krku státní vyšetřování. Aha, buď hodná holčička, Maggie. Je mi líto, Maggie, ale tohle tu nepěstujem. Jsme to ale krásný pár. Stanley, mlč, já Stellu mžiku zavolám. Vášeň, paní Simpsonová, zlobu! Ten chlap je vám odporný. Chci jen jeden polibek. A tvář budeš mít samý střep. Promiň, Marč, víš, nechci ti do toho kecat, ale já to dělám takhle. Tady máš ty střepy. Paní Simpsonová, pokud jste mi chtěla vehnat žluč až do krku, pak se vám to povedlo. Já si vlezu do postele s flaškou vína. Naschle. Sedmý set, split. Homre, můžeš se mnou projít pár řádek? Řekni si Bartovi. Bude to chvilinka. Get the ball. Sakra, pochop máš. Zatímco ty se vznášíš v oblacích, my máme starostí nad hlavu. Nechceš hajat, co? Pro takováhle mimina máme klec. Nech začne jižanský ochotnický večer. Promiň, Lueline, prostě nechápu, proč by Blanche měla Stanleyho praštit tou rozbitou flaškou. Nemohla by brát jeho urážky s jemným humorem, co říkáš? Máš, rodina volá. Homer, bude to ještě chvilku trvat. Jsme to ale krásný pár. Stanley, mlč, já Stellu zavolám. Máč, chci, abys byla rožavina do běla, ty mi předvádíš syčivý záchvat. Máš, můžu dostat drobný do automatu. Na, tu máš. Hele, mé, jsou tady i čtvrťáčky.
Já prostě nechápu, co je na něm tak špatnýho. Stanley je bezmyšlenkovitý, surový a vulgární. Marge, každá vteřina, kterou s tímhle mužem trávíš, drtí tvého křehkého ducha. To nemůžeš dopustit. Hurá, pojďte k papínkovi. Marge, čekám v autě. Chci jen jeden polibek. Marge, dělej, nebo ti ujedem. A tvář budeš mít samý střep! Aleluja, zvýchazil se! Máč! Ne, ale ty bys měl být nahoře. Já se snažím! Solničku! Zde, prosím, je Homere? To je zvlášť, proč tady tak vejskáš? Představení je už zítra, musím se zžít s postavou. Pomohlo by, kdybych já mluvila taky takhle? Třeba jo. Muskej mluví takhle, seš namydlenej, vole. Kam na ty výrazy chodíš, Bart? Otecko, přihraj mi prosím sušenčičku. Mohl bych se zítra ulít ze školy? Bolí mě ty játra. Bydlím ve Cvokhausu. Tak naschle, děti, musím jít zkoušet snedem. Musím běžet. Ale máš, co zákusek? Snad si umíš otevřít pixlu pudinku. To víš, že umím, jasně. Ale ne, můj pudink je na věky v pasti. Zdat si umíš otevřít pixlu pudinku. To je vidět, že prdlaj zvíš. Máš! Hej, máš! Jen si zase ty orangutane. Nejsi na Homíka trochu raz? Ale toho pus hlavy. Pojď zkoušet scénu z hlavy. Ne, radši si jen přeříkáme. Proč nemůžeš, Stanley, když tuší? Tak kolik to vlastně vypukne? Proč? Ty přijdeš? No mám přijít nebo ne? No určitě se ti to nebude líbit. V té hře není nic o kuželkách. Proč nemůžeš, Stanley? No jo, to máš pravdu. Proč mě aspoň trochu nepovzbudíš? Protože mi to burst. Nemůžu přestírat zájem, ačkoliv jsem expert na přestírání tvých ulítlejch zájmů. Jakých ulítlejch zájmů? Kurzu kreslení, kurzu první pomoci, kurzu bezbolestnej... Proč jsi mi to neřekl dřív? Protože bych nikdy neudělal to, co by ranilo tvé city dobrou. Hezky si hrajte, dětičky. Prima, prima. Ahoj, Maggie, dudla u dudlana. Čau, děti, jsem ohnivstorný. Když se rozbiju, kupte si nového. Maggie, jdeme domů. Chudinko malá. Možná jsme všichni trochu blázni, my, kdo chodíme po prknech, která znamenají svět. Avšak dnes se všichni proměníte z nevidoucích maloměstských obyvatel na rožavené uhlíky čerého herectví.
Až na tebe ty nehraješ, tovou roli si vemu já. Grázle! Pojďte se mnou, vážení, do města temných sil, kde prokletý sám a ztracený je snad každý, kdo to žil. New Orleans, home of pirates, drunks, and whores, New Orleans. Tacky, overpriced souvenir stores, if you want to go to hell, you should take that trip to the Sodom and Gomorrah on the Mississippi, New Orleans. Stinking, rotten, vomity, vile, New Orleans. Putrid, brackish, maggoty, foul, New Orleans. Crummy, lousy, rancid, and rank, New Orleans. Co pak je, Zlatičko, zabloudila jste? Hledám svou sestru Stelu. To je máma! Jmenuji se Blanche DuBoisová. Soutěž Miss American Girl je samozřejmě parodii na Miss America. Stelo! Stelo! Co se to s tebou stalo, že neslyšíš mé halo? Stelo! Stelo! Ty vado, ona umí lítat. To má symbolizovat její propadnutí šílenství. Ať je to jak chce, já byla vždycky závislá na soucitu a blahovůli cizích lidí. You can always depend on the kindness of strangers to buck up your spirits and shield you from dangers. Now here's a tip from Blanche you won't regret. A stranger's just a friend you haven't met. You haven't met. Zikar! Bravo! Výborně! Yeah! Bravo, šéfe! Vy diváci jste hvězdy největší! Beru! Hele, koukni, jsem Blanche DuBoisová! Mami! Jdeme domů, mami. Všichni ti tleskali jak šílený. Skoro všichni, Lízo. Děti, počkejte v autě. Chci si s vaší matkou o té hře promluvit. Koukáš, kde by se se slečinkou rozjel, šéfíku, co? Mač chloku, Marš, byla si fantastická. Moc dobře jsem tě viděla. Ke konci se už tak nudil, že tě klesla ta tvá sobecká kabula až na prsa. Nenudil, byl jsem nešťastnej. Opravdu mě to zasáhlo, jak ta paní... Víš, kterou myslím, hrála si ji? Blanche. Jo, jak byla nešťastná a jak na ní ten chlap Stanley měl být hodný. Zasáhlo? A čím pak? Cítím se z toho provinile. Ta chudírka skončila zavřená ve cvokárně, když potřebovala, aby jí ten hulvát projevil jen kousek úcty. Teda to jsem si myslel já a mě tyhle věci často nedocházejí. No nehoumre, o tohle přesně šlo. Marč, já jsem tomu chlapovi dost podobnej. Vážně? Jo, když se šťůrám nechtem v zubech a tak. No, možná trošilinku. Tak jo, tak konce epizody snad se tam slíbilo. Za mě bylo moc fajn to zkoušení na tu hru a vlastně jak se tam Marč představila, nedal jako Homera. Tak jo, tak to všechno od dalšího dílu. Čus.